Černý most. Příští zastávka Mladá Boleslav, Jičínská.
Mladá Boleslav, Jičínská. Příští zastávka Mladá Boleslav u sportu. Mladá Boleslav u sportu. Příští zastávka Mladá Boleslav, autobusové stanoviště. Mladá Boleslav, autobusové stanoviště. Příští zastávka Mladá Boleslav, Boleslavská. Mladá Boleslav, Boleslavská. Příští zastávka Kosmonosy, nemocnice.
Kosmonosy, nemocnice. Příští zastávka Bakov nad jezerou, Pražská. Bakov nad jezerou, Pražská. Příští zastávka Mnichovo hradiště, náměstí. Mnichovo hradiště, náměstí. Příští zastávka Svijany na nájezdu.
Svíjany na nájezdu. Příští zastávka Turnov, terminál u železniční stanice. Turnov, terminál u železniční stanice. Příští zastávka Hodkovice nad Mohelkou, autobusové nádraží.
Vítkovice nad Mohelkou, autobusové nádraží. Příští zastávka Liberec, Doubí, pošta. Liberec, Doubí, pošta. Příští zastávka Liberec, Rochlice. Liberec, Rochlice. Příští zastávka Liberec, Dobijášova. Thank you.
Liberec do Bijášova. Příští zastávka Liberec Fignerova. Liberec Fignerova. Příští zastávka Liberec autobusové nádraží. Liberec, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.